Ahoj, já bych vás chtěla pozdravit u našeho prvního videa, který teda chci natočit asi jenom jako úvodní, ale uděláš ahoj? Ahoj. Tak, ale myslím si, že mi tady malá nevydrží celou dobu. No. Už chceš jít pryč, veď? Takže vám to asi dopovím potom sama. Ale jenom abyste nás takhle viděli obě, protože mám v plánu natáčet převážně s Valentýnkou nebo prostě naše běžné dny, takže se tam Valenka určitě bude objevovat dost často, viď? A co chceš, pro Binga? Tak dojdi pro Binga. Papa. On chce jít dolů? Tak ještě pošleš pusinku? Tak a řekni ahoj. Ahoj. Tak. Tak půjdeš za taťkou a mamka to dopoví, jo? Tak nevěřili byste, po kolikátý jdu to pokračování natočit. Já už jsem to natáčela nahoře několikrát, ale nějak nejsem spokojená. Jenom tak shrnu, co jsem tam říkala. Abych na to nějak navázala. Jenom teda jsem chtěla říct, že jsem se rozmýšlela už dlouho, že bych mohla takhle začít natáčet videa. Protože sama moc ráda sleduju různý maminky, především teda mladý maminky. To sleduju už hrozně dlouho, já si myslím minimálně třeba od mých 15 let. A hlavním důvodem teda bylo to, že já jsem taky vždycky chtěla být mladá maminka, což se mi teda splnilo. Máme dceru Valentýnku, kterou jsem porodila, když mě bylo 21 let. Letos už jí teda v listopadu budou 2 roky. A hlavním důvodem toho, proč chci natáčet, tak jsem říkala teda, že sama ráda sleduju různé maminky. Taky bych moc ráda předávala tipy někomu dalšímu. Převážně teda, co se týče mateřství, ale určitě i třeba mám ráda uklízecí videa a sama moc ráda uklízím, sama se moc ráda starám o domácnost, takže třeba i tipy na různé dekorace, uklízecí prostředky a všechno, co mě zrovna napadne nebo co mi bude připadat jako dobrý nápad. No a dalším důvodem, asi pro mě tím nejhlavnějším, tak je, že s těma dětma ten čas hrozně rychle utíká a člověk si natáčí videa do telefonu toho dítěte, ale tím, jak je to jenom pro osobní potřebu, tak už se člověk nedá práci s tím, aby si to video nějak sestříhal nebo dal víc videí dohromady a tak. Takže se mi moc líbí myšlenka toho, že když to budu zveřejňovat, tak vím, že se s tím tu práci dám. A budu si to potom kdykoliv, odkudkoliv moc pustit. Budu k tomu mít vždycky přístup. Když si to pustím třeba za rok, dva, abych věděla, co jsme dělali, nebo abych si to tak jako hezky připomenula, co Valinka uměla, co jí zrovna třeba bavilo, jaký měla období a tak. Protože s těma dětma se fakt strašně rychle zapomíná. Já třeba takhle zpětně vůbec nedokážu říct, kdy se uměla přetočit. Já nevím, kdy začala první slova a tak, protože mi to hrozně splývá dohromady ty měsíce. Jako samozřejmě jsem si třeba i něco zapisovala, takže bych to dohledala. Ale přijde mi fajn mít to natočený, protože třeba co mě taky trápí, tak fotky jsou super, ale není tam vidět, jak to dítě se chovalo, jak povídalo a tak. Takže to je další hlavní důvod asi, no. Potom nevím, jestli jsem vám chtěla ještě něco říct. Já ještě teda pořádně nevím, jestli udělám jenom tohle jedno video jako úvodní a až potom třeba nějaký vlog nebo nějaký video, nevím, ale jelikož už mám natočený záběry i ze včerejšího dne, protože jsme tady měli vlastně pozvanou jako nejužší rodinu v rámci toho, že mám příští týden narozeniny,
a dělala jsem nějaké chuťovky, pizzu jsem dělala, jednohubky s česnekovou pomazánkou, kterou dělám doma, to jsem vám teda natáčela. Pečený lízátka jsem zkoušela poprvý, potahovaný dort jsem zkoušela poprvý, ten teda vzhledově moc nedopad, takže tím se chlubit nebudu. A natáčela jsem i dnešní ráno, takže bych to nějak chtěla dát dohromady, uvidím, jak to bude dlouhý, že bych to třeba rovnou spojila, ať vidíte třeba, co zrovna teď děláme, nebo abyste nás třeba už trošku líp poznali. Ještě teď koukám na ty záběry, co jsem tady před chvilkou natáčela, tak jsem ještě chtěla říct, to je tak pro můj pocit, ale že jsem teď i nově ostříhaná, nebo je to asi druhý týden, ale mám to hodně sestříhaný, nebo docela na krátko, než jsem to měla předtím, takže se na to pořád zvykám. A taky jsem hodně dlouho, já myslím, že třeba rok a půl nosila umělý řasy, ale teď přes léto mi to bohužel nějak moc nedrželo. Takže jsem říkala, že zkusím změnit lepidlo a myslím si, že tenhle týden do nich půjdu znova, takže už se taky budu trošku cítit líp, protože sice jako svoje řasy furt mám, ale není to takový. Nedělá to ten tvar oka a hlavně to není tak zatočený, jak jsem byla zvyklá. Tak, teď je teda ráno, už jsme po snídani a Valenka má vždycky většinou každý den po snídani dovolenou televizi. A půjdu dělat pomazánku a chci si to připravit, abych odpoledne neměla takovej schon a neměla jsem toho moc. Valinko, na co koukáš? Je tam Bing? Řekni Bing. Ještě chtěla ukázat ty lízátka. Já jsem to teda nechala v té misce, kde jsem to nechávala i okapávat, takže to je takový dost nevzhledný. Ale jinak si myslím, že se na první pokus povedle, nebo minimálně chuťově jsou dobrý, ale nějak jsem to prostě nemohla vychytat nejdřív, aby mi to tam vůbec drželo na té špejly. Pak jsem ještě scháněla, do čeho já to budu dávat, protože mě nenapadlo koupit si žádný polystyren, nic. Takže jsem tady měla rejži, která nám nechutná, kterou bych asi stejně vyhazovala, nebo nevím, co s ní udělám, ale využila jsem to jako těžítko. A Valinka má hlad, viď? Tak jdeme nakrájet nektarinku. Ještě ses nepřipravila misku. Dáme tuhle s králičkama, jo? Tak přisuneme. Drž se. Tak, super. Počkej, takhle spolu, jo? Dáme řízy. Můžeš si vzít? Ochutná, jestli to je dobrý. Jsou dobrý? Není kyselá? Ne. Tak můžem krájet? To budeš papat takhle celý. Tak já ti z toho udělám aspoň proužky, a to tam nemáš takhle na veliký kusy, hele. Tak uděláme takhle proužky a dej si ty proužky do misky, jo? Tak si to vezmeš ke stolečku? Ne. Tady. Tady to, jo. Tady to budeš papat. Ty u toho budeš stát takhle. Cože?
Písek. Drži. Jo, chobot, ano. Tam je slon a má chobot, veď? A každý večer máme rituál, že čteme pohádku. Máme knížku, ve které je na každý den jedna pohádka. A líbí se mi, že tam je opravdu to, co se děje podle datumu, že se tam slaví Velikonoce, Vánoce a tak. A akorát, že Valinku teď spíš zajímají ty obrázky, než abych jí četla pohádku. Takže teď to spíš vypadá většinu večeru tak, že si listujeme obrázkama a povídáme si, co tam děti dělají, nebo kdo tam zrovna je, i zvířátka. Hledáš Mimi? Tak ho najdi, otáčej a ona tam někde bude, jo? Mami to má najít. Přečteme pohádku a půjdeme spinkat. Vy, Valíku, půjdeme spinkat? Valí, půjdeme spinkat? Ne. To teda jo.
Je hodně hodin. Pán? Pán tam je. Chce se sníst nohu, veď?